Rudolfimu Gangrénovi úplně zdevastovali v oblíbenou manželku. A manželku? A děti? To já měl taky. A tak Dolfina rozpoutal strašný hel. Pak se zčuchne s falešným thajským bruslím a vážně poškozujou zdejší pornoprůmysl. Co bys radil, Hellboy? Běž a přeži. Tak dík za nic, chytráku. Naše jednání je u konce. Krvavý Bangkok. Kultovní Gangréna na čtvrteční večír.